Ne, zase se to seklo. A půjdeš pryč? Emulátor je jeden zatrolenej. Zase se uvidíme zase příště, protože to se fakt nedá. My to ani to debil video nemůžeme prostě dodělat. A pak je tam to celý jenom, že odstřelíme prostě, aby nezastřelili Elenu a pak skončíme v nějaký base. Konec, nazar, bazár, bohužel tam ten kusíček nebude, protože jako... To už pak by nemělo cenu. Už i teďko je to dost příšen. A já jdu spočítat, kolik toho je. Sázal bych se, že tak kolem deseti. Uzavírejte sázky. To je takzvaná sázka po milion, když je to tak jasný.